Čau závislaci, závislačky, vítám vás tady u večerního Jedi Survivoru. Teď jsme úplně nadšený, jak jsme si našli tu jetu, jak se to tam dostalo, jak tady můžeme ten měsíc nebo rovnou na Kobohu a můžeme si vybrat, co chceme první. Můžeme si vybrat hlavní úkol, prozkoumej Tanalor na Kobohu, prostě na tom měsíci, na té věži, nebo kamenné věži, nebo blablabla, a nebo si můžeme prozkoumat Tanalor na měsíci, můžeme si prozkoumat na Tanalorovský věci na Kobohu, anebo na měsíci. Já jsem si vybral Kobohu, máme tam i zvěsti, pověsti, bounty huntery tam budou mít a taky věci. A to si myslím, že pro těch 24,6% je pro nás důležitý. Doufám, že se někam pohneme a doufám, že se vrátíme i na jetu, protože ta může být taky zajímavá samozřejmě. Maybe those anchorites aren't so bad after all. Didn't you call them weirdos? That was before Seer told me they're helping those poor refugees hide from the Empire. That right? Yeah, working with the group called the Hidden Path. Real hush-hush stuff, so keep it in the family. Understood. Seems like you've got a nice crew. Well, former crew. To by bylo fajn. Do I? So, Cordova thinks we'll find out how to cross the abyss by tracking down Dagon's old haunts? That's right. You ever been there? Once. Used to be a settlement. Now it's just a bunch of crumbling stone spires and creepy ruins. A tam přesně Jediové rádi lezou do takových ruin. Ano. Sedáme a letíme na Kobohu. Tak, jsme na Kobohu. Master Cordova's research shows an abandoned settlement past the east side of the valley. Let's go check it out. Pojďme se na to podívat. Máme na Kobohu docela velký rozdíl v tom, že se už nemůžeme zase nikam pomalu podívat. Máme teda otevřenou oblast tady, máme otevřenou oblast tady. A máme tady velkou pověst a samozřejmě nějaký pověsti a zvěsti se můžeme dozvědět v Pylonovém saloně, kde bych se asi rád zdržel a zjistil nějaký to information pro nás. Takže my si tady hodíme jakoby saving, ať víme, že nemusíme až z Jedi někde letět znova, jestli se to teda uložilo a neuložilo. To zároveň nevím, takže se na to jdem podívat tady v tom Pylonovém salonu, jak to tady opravdu funguje. No já už jsem si myslel, že jsem nevítanej tady v tom Pylonovém salonu. Dobrý den, Moran! I deserve that. Anyway, I saw the strangest duo putting around the far side of the valley. One was tall and quiet, one short and babbling. They had stopped to inspect some beastly carcass. This had you written all over it. I deserve that. Máme tady zvěsti, pověsti, hledání lichého páru. You're gonna check it out? I wish. It takes some serious acrobatics to access it, and I could give it a shot, Toa. A shot? This coming from the guy who scales basalt pillars in the time it takes me to date my field journal. Happy hunting, you two. Máme tady další zvěst. Prozkoumej komoru z dob vrcholné republiky. Oh, co tu tady máme? Kýho pilotíka. Tula Kilt. Just Cal will do. It will not. Okay.
Nevypadáš jako všechny prospektoři. Make a lot of credits in that line of work. Wisdom is a good that never decays and is always in short supply. Tulakt, věštkyně Tulakt, přichází do kantýny po útoku na její domovskou planetu. Zase to skurvený impérium. Stejně jako většina věcí kolem Tulakt, je i to, co na Kobohu hledá, záhadou. Co tu máme? Perceptive. Also not as dumb as I first thought. Thanks. Okay, tak to jsme si moc nepopovědali. Private table. All right then. Whoa, easy, Grok. Sorry about my friend here. He's just a little guarded. Yeah, I get it. Name's Dana. You might say my partner and I have a talent for turning opportunity into profit. I'm Cal. This is BD. Noisy little thing. We're thinking of heading to Dredger Gorge. Ever been? Once or twice. I'd be careful out there. That's gang turf. Gang turf? Grok. Sure it ain't that bad. The hell I'm risking my neck on gang turf. Hey, it was great meeting you, Cal. Got some business to discuss with my old pal here. Come on, BD. So how'd you two meet anyway? All started with this merc crew I joined. Grok had been recruited a few months earlier. On account of my good looks. That's right. And me on account of being the smoothest thing since Hut Lubber. Dobhatu. Things were good until our outfit tried to pull one over on the Empire. So we took off and started our own thing. The rest of the outfit ended up dead or imprisoned. With the car, Grok. I was telling it. Kid doesn't need our whole life story. Point is, Grok and I realized that we're better off just the two of us. We know the feeling. Známe ten pocit. Mozej. Oh yeah, I grew up in a large family. My siblings and I competed with one another for attention, praise, food sometimes. Had to be the strongest to stand out. Sounds intense. Yeah, mama was hardest on me. Always pointing out a mistake, criticizing my techniques. That must have toughened you up. It likely did. But I've come to resent it. Probably the reason why I flung myself here. I barely knew my parents. Yeah. Well, that ain't always a bad thing now, is it? No teda, nevím, jestli je nejšpatnější nevědět své rodiče, nebo tak, no. Know anything about the High Republic residences on Kobo? Oh, when I first got here, I did a little exploring of my own. I went into a place, and then I heard creepy voices, and I got out of there in a hurry. I'll let you know if I hear any voices, Grease. Wise guys. Jsem strašný bodrc. Kámo, ty se mnou mluvit nechceš asi, co? No, Inu. Asi je čas z tohohle pylonového salonu odejít. Nic moc jsme se nedozvěděli. Čekal jsem teda víc informací. Ale z nějakého důsledku jsme se jich moc nedozvěděli. Tak, vidíme, že tady je kurně hodně věcí, co můžeme projít, prozkoumat, zvěsti, pověsti a... Ale přitom tady máme ještě nějaký pověsti vevnitř, člověče. A tady máme pověsti... To by jsem se měl podívat, ještě nahoru se podíváme do toho pylonového salonu. Očividně tam nahoře máme nějaký pověsti ještě. Neotravuj, otevírej. Let's see what we find up here. Cal, how good to see you. You too, Z.
Should you find any data disks from my day, I'd be happy to decrypt them for you. I imagine there are many that remain lost on Kobo. We'll let you know if we do. Tady máš zítra za obchod. Další místo pro benefity, nějaký věcičky. Absolvuje jeden zásah bez přerušení při sprintu. Docela dobrý věci tady zjímáš. Páš jako dobrý bounty hunt. Interakce. Sebráno 0 ryb. OK, takže tady budeme sbírat nějaký ryby. I gotta confess something. Here we go. That tech I tried to sell to Ravis, there's more of it in the valley. A building right in the center. You can't miss it. So I was thinking, you head there and check things out and we split whatever you find 50-50. We'll see, Turgle. Proskoumej zařízení centrální valeje. Okay. So my Zig. Hey, hiya, Cal. You and Droid seem to get along, don't you? To jsou vypalovačky docela. Droids are logical, easy to fix when broken. People are unpredictable. No kidding. But once you find the right person, it gets easier. Hope so. Doufám, že ano. Počkej, tady vede něco nahoru. Kam až mě to vedeš? Navštívte zahradu salonu. Jo, to je ta zahrada. Objevili jste zahradu na střeše pylonového salonu, kde můžete zasadit semínka objevené na svých cestách. Sbírejte semínka, jo, takže takhle to je žlutý, jo, a pak máte nějaký prostory, jak to vkládat. A podívejte se pak na pěknou vaši... pěknou vaši zahradu. Můžeme si zazahradičit, že? Alright, let's try planting these seeds we found. Mě to jako vládá. Počkej, já si teda můžu vybírat, jo? Okay, takže si vyberu tady to místo. A... zasadím samino. Jo, ono to má nějaký barvy. Stačí to takhle, nebudem to přehánět, BD. Myslím si, že najdeme mnohem víc rostlinek a bude to lepší. Ale tady samozřejmě zkratku nahoru. My jsme se nudili, takže máme východ z pylonového salonu a já už tady nechci ztrácet ani minutu, už jsme pokycali snad. Ovšem důležitým. Kde jsme ještě ovšem nebyli v tomhle tom, je u paní Domy. A doma ta byla před pylonovým salonem, tam má nějaký obchod, myslím, že mi to říkala. A já jsem se tam ještě za tu dobu nedošel podívat. Myslím, že to bude tady. S tím, že tady máme pracovní stůl. Máme tady tu domu a můžeme si právě pokecat z domu. That's right. Shop's built on trust and quality, and I aim to keep it that way. Obchod je postaven na fucking důvěře. Not a bad selection. Záhadný klíč, kód. Tento kód otevře zamčené dveře v domově obchodu. OK. Ty krásu, tady jsou účesy. Hudební stopy, tady můžu koupit pořádný
bomby pro DJ, který ho budeme hledat, to se vlastně pamatuju. Tak se sem ještě dostanem, my to ještě trochu pozbíráme a... Hele, já... I think she's talking about Z. It's like that's all people want to talk about. A droid that old is pretty exciting. Proč by se bál o někdo o Z? Proč by se věděl? Look, let me tell you. I was one of the first people in this town, and I have seen a whole lot of fads and flavors. Like what? We once had a fire juggler come in. People paid to see her too. 50 credits a pop. Sounds like fun. Oh yeah, it was fun. Till she burned half the food silo down. Ah, not fun. See, stuff that's new is exciting, sure, but what really counts is consistency. Reliability. Okay. Hele, paní doma. Já beru tu vaši kartu. Já mám takovej... prioritní jako prostě něco mi v hlavě říká. Že by tu mohlo něco pro mě... Ha, být! A ano, máme tady Steampack! BD, máme další. Pojď ho tam. Máme stimulant. Paráda, děkujeme paní doma za tento... dobrý dárek, ten se nám hned hodil. Přemýšlím, jestli nehodíme novou barvu meče. Či my můžeme změnit i zbraň, jo? Tak na to se podíváme. Na tohle asi nic nemáme. Tohle asi nic nemáme. Klasicky na to nic nemáme. Můžeme to jenom obarvit. Můžeme to udělat prostě kuličkovku barevnou. To se mi moc nelíbí. Ale chromovou by mohla vypadat dobře, nebo taková stříbrná. Tohle je docela dobrý. To bych nechal stejnou. Rukověď bych asi nechal. To je pěkná. Meč, jo, já jsem chtěl čepel změnit na bílou. No a uvidíme, co jak nám to dnes půjde. Tak, máme snad všechno, co jsem chtěl. Teď už snad tady máme všechny věci, všechny keci vyřešený. Vstup do meditační komnaty. To už máme vyřešený. Zvíře, tady je nějaká pověst. A my máme jít sem. S tím, že tady je nějaká pověst a můžeme se to tady projít. No tak zkusíme se to tady trošku projít. Přece jenom... proč sakra ne? Akorát přemýšlím, kam jsem to chtěl úplně jít. Ta před náma je ta pověst, tak my si vezmeme tu pověst. Ho, co máš? Pane prospektor. Now look at it. Yeah. Sometimes I wish I could go back there. See what it was really like to rough it. You could always head into the wilderness and start your own town. I think I'll stay here, thanks. Tak si zůstaň tady, že? Co si tady jako někdo brání, abys někam šel? Tak, my tedy... můžeme už projít tady tu část a tady je někde ta pověst. Bum ho! Tohle není vůbec špatný. To jako není vůbec špatný, akorát, že musíš to dobíjet tím, že mlátíš tím lightsaberem.
což samozřejmě unikátní není. A tady je někde pověst. Jo, to bude asi ta pověst těch. No ale tudy Maja se tam nedostane. To je udělaný schválně. To je udělaný schválně, abych já si prošel tady a tady, takže... Jdeme se projít. Lovců v důl. No, tak to jsme měli rychle vyřešený. Já můžu jít i tam nahoru. Jaj, tady těch cest je strašně moc. Proč jen kobohu udělali tak obří, ty vole? Jako, ta mapa je náročná, jako na jednu stranu. I. Protože... Přece jenom takhle náročná mapa je z důvodu toho, že... Tady něco chrápe. Jaj! Co to bylo? Proč jsem to... Oh! Tak jo, hochu. Ty vole, no. Nevím, jestli tohle je lepší než tamto. A jako dává to větší damage. No, tak co bude? Co bude? Nic nebude? Holy shit, kamo. On docela dává dobrý rány s tím mečem, když má ten blaster, že jako docela dost ohybnej, no to zní divně, ale jako dost jako docela dobrý moves, tyjo. Lovec bunda. Lovecká bunda, tak jako můžem si vžít, že? Co to máš, BD? Točiště Boroko, no to jsem zjistil, že tady je Boroko. Tady můžu letět někam s mým oblíbeným ptáčkem. Ale než v tom mám echo. Něco tomu chybí. Jo, chybí tomu ten zvuk, že vás tam roztrhal na hovna. Chápu. Vzorek zdarma. Proč se mi nelíbí, že to přede mnou jako utíká a je tady 1, 2, 3 vykřičníky. Aha. Jo, takhle.
Tak to bylo jako dost hnusný od vás, Oši. Jak já budu hnusný i já. Jak se mi tady rozdrtil. Taková pastička, ty sráčové, jo? Až na to, že tohle je dobrý prostě na těch víc enemáků, to je úplně brutální věc. To je brutální kostra. A máme tady bedničku, a tak to se vyplatilo se mít, hoši. Bombr! No ale už bych nevypadal tak BDS jako vypadám, takže až přijde nějaký dobrý outfit k tomu, tak samozřejmě si to vezmu. Já si myslím, že jsem tam prošel všecko, no tady asi k tomu nic víc nemělo být. Mám taková zajíščka, taková ochutnávka. A my jdeme teďkon se podívat tady. Tam jsou všude ty balony, tam se stopro nedostanu, takže si myslím, že stačí jít studima. Kde jsou rozpíchaný a rozjebaný všechny možné jednotky. A je to i tady, ale můžeme samozřejmě se projít podívat i semhle. Roger, roger. A tohle vede někam. Sem se nedostanu, sem se nedostanu, ale tohle když obejdu. Tak bych si mohl otevřít nějakou cestu. A! Jaj. Tak, bohužel kluci. Dobrý, tohle je na to, to něčím explodovat, takže dobrý vědět. Aha. Ty sráči! Jo, hochu, já si myslím, že ti něco urvu, hlavu ti urvu, to je ono. To jsem chtěl přesně vidět. Urvanou hlavu tomuhle zasranému otravnému droidovi. Nevadí, no, tak jsem přišel o dva stymy, já jsem se tam nechal nahitovat jak to tání kokot a co jako. Já to nějak neřeším ty stymy, já vidíte, že sbírám, ale... Úplně, že bych toto brečel, nebo něco, to se neděje. Tak, jsem se dostal sem nahoru. Můžeme tady pohladit bahňáka. Hola, mala. Osťo, milý bahňáček. Tak, co dál? Sem se nedostanu, ale... Sem se dostanu, hochu. Co jsi našel, BD? Nějaký zprávy? Mechanický dotek. Základnej malá. Ale stále se rozrůstá. Rozvoj znamená, že můj talent pro mechaniku přitáhl pozornost. Byl jsem požádán o pomoc.
Nechtěl jsem, ale já to udělám. Myslím, že všechno automatizované by bylo cool. Těch kulových granátů bych mohl vymyslet víc. Jasné, takže tady máme to umělce, co vyráběl ty granáty, prosím vás. Tady máš další nějaký informace, BD. Získán bod zkušeností. BD, otevírej vrátka. Tady máme naši oblíbenou bombičku, kamaráda. Takzvaně je otevřeno. Tady, to je bylo všechno, to jenom jsem si měl otevřít tady tu část. Ale můžu teď používat díky tomu ty bomby, to dobrý si pamatovat, že to tady je. A tady je ničitelná struktura dole. Jo, tady, už to vidím, takže to použijeme tu bombičku. Mohlo by tam být svít nějaký loot, takže proč ne, hackni BD. Otevírej vráta. A máme tady nějaký sweet loot, sweet. To je dobrý, jak je to takhle udělaný. A zvýšila se nám síla. Paráda. Se hodí. S čímž tím pádem jsem prošel celou tuhle část. Počítám zatím pro mě. A nevím, proč tu mám, tady mám furt tu pověst, ale podle mě se do toho doležka nemůžu dostat. Je to jako škoda. Tohle nemůžu vzít. A určitě můžu tady vzít kaktusáka. Jako nevím jako jak, jestli tady, jo můžu tam líst dolem, aha. Jsou nějaký totální doly. Už to trošku přejíždíme tu epizodu. Měla mít tudyma nebo ne? Jo, tamhle dole něco bude. Another shard, takže tudy má, co jsme si otevřeli cestu, bychom měli jít, tak BD posviť. Tady přes tu zeď. No, tady to bude v obří ještě. Tohle kulička už mi nedělá žádný problémy. Generátor rozsekaný, tady v obří díra dolů.
zabit ještěr znamená nic dobrého. To já si nic nenajdu. Něco tady můžem najít. Obří, obří ty vole. Máme tady nějaký echo. Oh, let me just catch my breath. Gotta be a way out. Somewhere. A chudák prospektor nezvládl odsud odejít. Se tu zamotal v tomhle velkém bludišti, jasný, spíš tady zavalil nějaký ten, ta skála nebo jeskyně, v který se tu tady blůzdal. Aha, já tě vidím, ty hajzle. Jako vůbec se mi nelíbí ten zvuk. Střelným blástrem. Jako jediný, co se mi na tom nelíbí, je... Pojď sem, ty hajzle střepináckej. Já seš můj. Krát, že já už docela přesahuju tu epizodu. Nevidím tady vůbec nic. Krom bedny. Šrotový nožičky, míry. Šrotový nožičky. A ty seš teďko na soláru, ale seš úplně k ničemu, že? Na soláru, když jsme tady v jeskyních. Je mi to dost jasný. Jsou nějaký zkratky, nějaký značky. Co, už tu bez vizodu přejezdíme, bude tak 30 minutová. A ještě jsem se nedostal k nějakému bonfireu, něco takového, meditačním kruhu, kde bych... A paráda, konečně, aspoň to nebudem procházet znova. Ale pro dnešní epizodu, to je úplně všechno, doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že dostanu like, odběr a sdílení. No a užijte si další díl. Zatím. Ahoj. Nezapomeňte hodit lajčík, odběr.